tak zůstat úspěšný. Napíjet. Koš máme na vodě, čas 8,3. Dělej dobrý. Tak, ona až teď v 18. vteřině nám jde ze stroje. Ale furt tak nějak na půl. Nedaří si nám to tam spojit. A až teď nám jde voda na půl. Pravda, že už nám stříkají do terče. Levý nastříkaný, pravý.